Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na výpočet vnitřní hodnoty u další společnosti, kterou mám ve svých top 20 společnostech. Jedná se o farmaceutickou společnost Ameriky, kde si myslím, že má rozhodně zajímavý potenciál a je to velice kvalitní společnost. Samozřejmě v tomto videu se podíváme právě na to, za jakou cenu bychom měli danou společnost nakupovat, a zda právě za současné ceny je ta valuace v pořádku, případně je tam přidáno nějaké značné prémium. Já jsem tuto společnost nakupoval ke konci roku 2023, když mnoho farmaceutických společností právě buď mírně nebo dosti klesl, stejně třeba jako společnost Pfizer, která se z toho ještě nespamatovala. A my se podíváme na to, jak to právě dopadne s touto společností, nebo dopadlo s touto společností. Jedná se o společnost Abbott Laborties s tickerem ABT. Pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na výsledky této společnosti v porovnání mezi kvartálním a potom meziročním. Když se podíváme na mezikvartální porovnání rok 2022-2023, čtvrtý kvartál, vidíme, že ten nárůst celkových, tržeb, celkových příjmů je minimální o nějaké 1,5% z 10 miliard na 10,2 miliardy. Když se potom dále podíváme na zisky, Vidíme tady už zajímavější posun, což je rozhodně dobré, že díky tomu, díky stejným tržbám se jim podařilo snížit vlastně výdaje a vidíme tady nárůst přibližně o 54% z hodnoty 1 miliardy, no něco málo přes 1 miliardu, na hodnotu skoro 1,6 miliardy, což je samozřejmě pěkné číslo, tento pěkný nárůst meziročním, pardon, mezikvartálním porovnání. Když se podíváme dále a to nám zisk na akci, vidíme tady nárůst o nějakých něco přes 15%, 15,5% z hodnoty, něco přes 1 dolar zisku na akci v porovnání 1, skoro 2 dolary za akci. Teď se podíváme na porovnání meziroční, kde samozřejmě to nás zajímá nejvíc, jak se jim podařilo v tom post-Covidové vlastně, době se jim dařilo zhodnocovat. Viděli jsme, že tedy ten poslední kvartál už konečně vypadal zajímavě, tedy stejně jako v roce 2022. Bohužel, jak vidíme z toho meziročního porovnání, ty předchozí kvartály nedopadly tak dobře. Vidíme totiž meziroční pokles o něco přes 8%, pokles hodnoty 43,6 miliardy na hodnotu něco málo přes 40 miliard celkových tržeb nebo celkových příjmů. Když se podíváme na zisky v porovnání opět meziročním, bohužel opět vidíme pokles skoro o 18% z hodnoty necelých 7 miliard na hodnotu nějakých 5,7 miliardy. A když se podíváme na závěr a to na zisk na akci, opět vidíme pokles o necelých 17% v tomto případě z hodnoty 5,3 dolary na hodnotu 4,4-4,44 dolarů. Což samozřejmě nevidíme rádi, ale je možné, že konečně v porovnání v tom posledním kvartále, mezi kvartálním, možná to vypadá, že se situace konečně začíná pomalinku uklidňovat a stabilizovat se. Uvidíme, kam se právě ty čísla dostanou v roce 2024. Já tuto společnost ve svém portfoliu mám, jak jsem říkal, tak jsem mi na konci roku 2023 přikupoval, protože vyklesla k úrovním 90 dolarů, možná i pod 90 dolarů, kde se mi zdála ta cena ještě tak relativně v pořádku, i když stále s výpočtem za třetí kvartál 2023 dost tedy předražená, ale tato společnost má nějaké prémium, je to pro kvalitní společnost, kvalitní dividendová společnost, která dividendu pěkně zvyšuje. Sice dividendový výnos má nízký, ale opravdu ten nárůst té dividendy je velice pěkný. A teď se budeme podívat na první metodu výpočtu, což je metoda pomocí diskontovaného cashflow, kde se právě podíváme na to, jak to vypadalo v době před covidem a období covidu. Takže období před covidem byla hodnota cash operation kolem nějakých 6 miliard, v době covidu kolem 9, v tom nejvyšším, největším boomu, u vozovkách to bylo nějakých 10 přes 10 miliard, my jsme se teďka dostali na hodnotu 7,1, takže možná se pomalinku ustalujeme na tu hodnotu něco po e, covidové době, kde si myslím, že právě ta cena i na těchto úrovních byla e, v pořádku, ale samozřejmě s porovnání e, základních fundamentálních ukazatelů a dalších kritérií, bohužel, e, ta cena byla prostě vyšší. Budoucí důst očekávám 3 a 3,3 discount rate 5 tato společnost má nízkou hodnotu byly bety, takže nízkou volatilitu nebo tedy nižší. Počet akcí se postupně pomalinku snižuje, takže provádí nějaké malé zpětné odkupy akcí. Hotovostní pozice nějakých 7 miliard, zadlužení 16 miliard, vidíme, že je tedy vyšší než hotovostní pozice, ale myslím si, že to není nic dramatického, když jsem se na to díval, takže myslím si, že je to rozhodně v pořádku. Vypočtená vnitřní vychází z nějakých 65 dolarů. Po započtení cash pozice a zadlužení jsme nějakých 59 dolarech. Já si tedy myslím, že opět i u této kvalitní společnosti je možné pro vyhodnocení výpočtu vnitřní vzít hodnotu nějakých těch 65 dolarů, co se týká metody pomocí diskontovaného cashflow. Další metoda, je metoda výpočtu pomocí zisku na akci a termin multiple, tedy PE. Mám tady tři scénáře. Zisk na akci se očekává za rok 2024 na hodnotě 4,6. Teď jsme viděli hodnotu 4,44. Já už se tady dívám na rok 2024 právě. Současná hodnota PE nám bohužel vyrostla, protože i cena nám vyrostla přes 110 dolarů, ještě Měsíc zpátky asi v lednu byla cena kolem nějakých 100, možná 105 dolarů, ty nám poskočila o nějakých 10 dolarů. S tím samozřejmě poskočila i hodnota PI na nějakých až skoro 25. Já jsem tady nastavil nejlepší scénář PI24 normální 21 a potom 19 růst 43%, potom 3 a 3 a 2 a 2. Myslím si, že tyto scénáře jsou dosti pesimistické, nebo tedy na starou bezpečnou, myslím si, že ty čísla by mohly být rozhodně lepší. Takže spíše bych se díval k tomu scénáři normálnímu, možná i mírně tedy nejlepšímu scénář, takže třeba k té vnitřní hodnotě pomocí této metody kolem těch 80 dolarů. Další metrový počtu je dividend discount model, kde když se na to podíváme, tak vidíme, že průměrný to zvyšování té dividendy je kolem těch skoro 10%, tady jeden rok, tedy 4%, ale jinak 13, 25, 4, 8 8%, takže myslím si, že kolem těch 8% by mohli tu dividendu navyšovat, což je rozhodně pěkné, i když ten dividendový výnos mají nízký, v současné době mírně pod 2%. Aktuální cena 114 dolarů a vnitřní nota podle této metody výpočtu vychází na nějakých 74 dolarů. Další valuace je, Graham valuace, kde tedy zisk na akcí mám nastaven 4,4. Já jsem tady nechal ten zisk na akcí právě z toho předešlého roku, i když počítám s 4,6, tak 4,4. Budoucí růst se očekává nějakých 8% po dobu nějakých 3 až 5 let. To si myslím, že je tak jako mírně nadhodnoceno. Spíše bych se díval k hodnotě kolem těch 5-6% růstu budoucího zisku na akcí protože si myslím, že opravdu jsme už za tím nejhorším, máme za sebou tedy a půjdeme a tato společnost může rozhodně růst, nějaké 2-3% nad průměrnou inflaci kolem těch 2-3%. Yield tříáčkových korporátních dlopisů je na 4,87, aktuální cena 114 dolarů a vypočtená vnitřní nota podle této metody jsme na nějakých 60 dolarech. Další výpočet vnitřní noty je valuace podle Petra Linče, kde budoucí růst zisku na akci 8%, dividendový výnos pod 2% 1,9% a PE ratio v současné době je 25%. Výsledek nám ukazuje číslo 0,4%, což nám bohužel ukazuje, že společnost je tedy dosti nanocená. My se snažíme hledat číslo aspoň minimálně 1 a více. Lépe, když je to aspoň pojištěno, aspoň hodnota třeba 1,1%, ať je tam i nějaký margin of safety. Další zajímavá hodnota valuace je poměr provozních nákladů společností k její výnosům, kde hledáme hodnotu Operation Ratio do hodnoty 0,8. Jak vidíme, tato společnost i s porovnání s výpočtemní hodnoty za minulý kvartál jsme se pohybovali právě na úrovni něco přes 0,8. Jsme na hodnotě 0,82, což je mírně nad hodnotou 0,8. Samozřejmě bychom byli rádi, kdyby číslo bylo co nejnižší, aby právě těch nákladů na to, abychom ty tržby a potom samozřejmě zisky mohli být, byly samozřejmě nižší a potom mohli jsme mít vyšší hrubé marže a potom vyšší čisté marže. Samozřejmě to číslo 0,82 Nevypadá taky zas tak hrozně, si myslím, kdyby to bylo 0,9, už by to bylo horší. Teď se podíváme na valuaci podle analytiků ze stránky Budios, kde kdo by měl zájem, tak dole pod videem máte zvací odkaz, kde vy můžete právě získat členskou sekci, zaplatit si a dostat se vlastně do části, kde budete mít vypočtenou vnitřní hodnotu u mnoha společností, porovnat si třeba s vaším výpočtem, s výpočtem a udělat si nějaký třeba průměr, případně nějaký názor zase k tomu. Když se na to podíváme, aktuální cena nějakých 114 dolarů, vypočtená vnitřní nota podle stránky analitiků bolí si nějakých necelých 96 dolarů. Mně se zdá, že já jsem i na konci toho roku 2023 nakupoval za nějakých 92, 93 dolarů. Nejsem si jistý, říkal jsem si na také budování té pozice kolem té úrovně 90 dolarů bych právě mohl nakoupit a ona potom dokonce i mírně vyklesla pod nějakých 90 dolarů. Takže říkají, že společnost je o nějakých 16 nebo přes 16 Nanocená, takže spíše bych to viděl na jenom takové první budování pozice, kdybyste opravdu o tuto společnost měli třeba zájem a nelíbila se vám jiná farmaceutická společnost. A teď už jdeme na závěrečné vyhodnocení. Když se podíváme na minulý výpočet vnitřní noty za třetí kvartál 2023, byli jsme na hodnotě nějakých 62 dolarů, necelých tedy, Teď se nám cena posunula na nějakých 68 dolarů, samozřejmě posunula se nám i aktuální cena z nějakých 104, 105 dolarů právě na nějakých 114 dolarů, takže o 10 dolarů více a vnitřní ta se nám neposunula, o 10 dolarů více, marginal safety aspoň 10% a nákupní cena opravdu, aby to zhodnocení bylo aspoň 10%, by měla být až za nějakých 61 dolarů, proto nám to říká, že v současné době bychom nakupovat neměli a měli bychom prodávat. Samozřejmě otázka je, kdybychom nejenom tuto společnost, ale i další kvalitní společnosti potom tedy nakoupili, kdy vlastně dojde nějaké zase černé labutí nebo krizi, kdy opravdu společnosti opravdu dramaticky vyklesají, potom samozřejmě ale se změní i výpočetní třinoty, protože jim třeba klesnou zisky, to by opravdu muselo být něco nenadálého, kdyby opravdu byl nějaký, opravdu nějaká černá labuť, která by s tím vůbec nesouvisela s globální ekonomikou, kdyby tedy tržby zisky vlastně neklesly. Takže já si myslím, že u obecně kvalitních společností je dobré třeba pomalinku tu pozici budovat, i jako já, Třeba si, i když ta společnost, třeba Microsoft, je opravdu velmi předražená, tak třeba jeden kousek si prostě koupím, aby mi ten vlak neujel, ale mám připravenou hotovostní pozici na to, abych případně při nějakých zajímavých propadech právě mohli tyto kvalitní společnosti nakoupit. To je tedy z dnešního videa všechno. Toto video samozřejmě není investiční doporučení. Každý si za své prostředky musí převzít svoji vlastní zodpovědnost. To, co já tady ve videu říkáme pouze můj názor na danou společnost a toto video má pouze podobu zábavní, je tedy vytvořeno pouze pro vaši zábavu. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více navízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co v současné době děláte vy a zdanou společnost zda nemáte ve svém portfoliu případně. Zda byste byli ochotní i do svého portfolia zařadit a za jakou cenu byste byli ochotní danou společnost do portfolia zařadit. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak se nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám teče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji. Ale ještě nemáte odběr, tak sou nezapomenutelné. Za kliknout. tedy z dnešního videa. Šechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shranou. There's company behind every stock. If company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own all the stocks, I want to know what's happening to used car prices. When you use car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening with the price of ethylene. These are facts.